tak zatím to nějak šlo. Dneska ten zápas, to nebylo úplně ono. Nějak nám to z začátku nešlo, naštěstí jsme potom dali ten takový ten rozdílový gól, vlastně jsme na konci odkočili těm Francouzům a na 3-1, a pak už nám to tam trošku napadalo, takže jsme to jakoby odlehčili. Ne pod tlakem, tak my jsme tu třetinu byli lepší, byla tam nějaký tyčky tam napadaly taky, takže furt jsme měli víc hry, si myslím, a bylo dobrý, že jsme nepanikařili a že jsme hráli dál svoji hru. No tak tam vlastně do Dominika Simona tam najednou vlítlo 5 hráčů, tak jsme se tam zjeli zradu zastat a tak to má přesně být, prostě všichni se musíme postavit za toho druhého v tom týmu a to ukáže ten duch v té šatně, jaký to je. Tak je to něco jiného, ale takovýhle velký hráči, tak těm ty jsou význačný právě tím, že člověk se jim ani nemusí tolik přizpůsobovat, že oni jsou schopni hrát s každým. Tak jak říkáte, je to jenom papírový soupeř, ale já si myslím, že to bude úplně podobný utkání, že budou hodně vzdorovat a vlastně už začínají hrát o to, aby se trvali vlastně tady v té elitní skupině, takže určitě budou hrát hodně odzadu a čekám podobný zápas jako dneska.